Doví, když jsem zase přijedu. Tady musím zdokumentovat trošku to moje vázání z té druhé strany lyže, co mi chybí. To mám v ruksaku. Nevydrželo to tu moju poslední jízdu. Ty muldy tady krásný. Mulda nepovolila, povolila lyže. Ale dobře to dopadlo. Takhle to vypadá bez vázání, zadní strana lyže, že jo, tady to nejde vidět. A dobře to dopadlo, na muldě jsem to asi přehnal a ono to nevydrží. Tam vedle v těch baráčkách. Ano, tady je zbytek sezdovky dole. Nevím, jestli tam něco bude vidět. Lesnou se tady skla. Tady je napravo, pěkně. Potom jezdíme. Tady mě předjel lyžař bez lyží, jenom tak po bundě. No a tady se blížíme do mezistanice, kde jsem musel potupně teda nastoupit, aby nemusel šlapat ještě další 2 kilometry pěšky po svahu s lyžema na ramenách. Jinak to tady bylo super. Když řeknu, že jsou to padáčky, tak budu asi lhát.